I like healing. I farm healing. Top. Mám skoro, jsem ho přesně mapu sejmul. Au. Kolik mám skore? Oni vedou! Já mám 16 na 26, takže mizerné. To je to remíza. Ne! Ne! Mal! Pojď dva raní, to dáme. Nachá granát. Kde jsou, vole? Summertime, vole. The summertime, what do I... A to jsou svíny, oni vždycky jdou na šlapky tam, kam je dávám já. Právě. Já si tam dám lékarničky za majiny, aby tam nemohli. A oni tam schválně dají majiny, aby tam nemohli ani já. Jsou docela jako vychytrali týpci. Já si potom obojím se vydrnit hlavu. No! No! Tak co, vedou, tak jako víte se, jaký jsou levely, my takový malí, to jsme jako chudáci. Kecám. Věš, kdy rozdrtíme, nebojte se, dá mě pánové. Mara, drž hubu. Já? Ty natáčíš. Tak jsme tu zpět. Celou dobu jsem mluvil do prázdna, protože mi teď brácha se jakože nenatáčím. A ne. Já jsem se domů natáčel, ne, nenatáčel, takže až teďka natáčím. Drž hubu! Tak já nevím, ať drží hubu k tomu, ke všemu. Tyhle! Ty drž hubu, vole. Ty drž hubu. Nemluvil to prázdná do mýho mikrofonu, tak buď ticho. Jo, do svýho ne, to byl úplně hnusný ze střílení. Tak to vraždě ani nedávaj. What the fuck, mi zabil můj granát. Fucking come copyright. Sorry. Red of War. Vg. Ne. R. Rayofe, jak zabiju. Třetí hlavu a koule. Všechno do jednoho, i když ani jedno nemáš. Takhle to vypadá, když jí napla. Ty se zabil, když se na expound? No! Nemáš lekárničky, potřebuji lekárničky. A? Tam žádný. No, dobrý. To mi střílí, bacha, bacha, bacha. Jsem mu snažil dát headshot. Tam jsem asi utek, ne? Kam utek tam ten, jo? Takže nehraj si s ním jako kocou remíš. Nevím, kam utek! Proč tam byli dva? A teď já jsem mu dvakrát střel do hlavy a mám to i na videu. Ale nechci. Headshot protection. Omega. To jsi usral? Jo. Shit. Teda, no. Heavy shoulders! Hoho, dobře. Hej, dík, ale já taky nemám zbraň. Tak jsi tam čertný. Je to šrupa. Máme jen XM8. Takže... Je to vyrovnané. A krátky mám legardičky. A turety. No a tak mám ten turet dole pro ně. Jo, já jsem tady vystoupil s tobou turentu. Hej jo, Mara, potom sem kapři, dáme sem lekaničky, turent a budem tady jenom kempit, ne? Kde? Jsem mi tam měla granát. Zase full HP, ne? To je brutální. Tady jsem myslel. Tady tu vůbec nechodil. Tady dáváme, kdyby jí neměl. Už se mi taky... Ne, nerysuje. On chcípl a... Já jsem byl na jejich spawnu. Ještě, že ta socka asi něco jedla a hrála jenom z myší. Jo. To je vrhý, jo. A nebo už jdu za ním, lásku. Dobrý, já už mám zase plno. To je tak brutální. Kde je trvů? No! Nutshot. Stejně by ho sejmul turent.
Turen? Turnet, nebo jak se mu říká. Tureta. No tak pojď sem, brouku. Ty bijouku. No. Hej, tak ty si dáváme teďka docela z bůh. A mě zničil malé karničky. To je vlastně tvoje. Ona. Slyšel jsi to? Jo. Taká zlomyslá úplně. Jeden kam mám zakempit, aby mi nesejmulo, protože já mám jenom 7 HP. Mám tam lékárny. Kde? Ale tam je tenhle. A víš, že už jednou zničil. To zajímavé. Ale už vlastně jenom 20 na mohu. Za ním. Oh shit, já si dobiju dostat, ale na mě se jim jednu ránu. Nebo vlastně on, no to je jedno. Je to ona! Je to ona! Já jim tam jdu na další turent, protože už ho určitě zničili ty socky. Ne! To makes me one match one. What the fuck is that? Ne, what the fuck is... Fuck. Ne, neříkej to! To říká PewDiePie. Au! Teď jsem si něco ošklivě provedl s nechtem a dost to bolí. Teče mi z toho krev jak svině. To bolí. Teďka nemůžu hrát, protože si dám krev do klávesnice. Já to dotočím, kdy mi neměl. To se nemá sejmout, to se tě se kouže dřív a bachaj, tam je ten druhý za tebou. Tam je. Dobře. Mě zapal granát, když jsem byl na jeho lékárničce. Na jeho lékárničce. No, jako mi z něho dropla lékárnička. What the fuck? Ode všude. Přízo. Oni by nevěděli, co budu stran, jako to tak šlo. Tak jsem koupil nesmyslovinu. Prej, no tak to už jako fakt no. Jako to fakt už to je. Můj turent už tu není. Tak budu nám myslím. Turentka, vole, what? Op, a turentka. Mám jenom 40 na nějaký slabý skore. No, buď rád, já mám 24 na 34. Kámo, taká hýlí, že? Tak já taky. Mara, je v šachtě. Jo. Já mám 7 HP. Hej, asi nemáš nějaký hýly. Já mám. Na její spawnu. To házej víc do té zdi, ono se tam někdy zaboří. On tady neviděl s tím kufíkem, že jo? Tak já jsem doplná. Headshot! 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 Neví, kde jsou? Ne. Kde jsou? Tady mi se multi pack, jo, už ho vidím. Headshot tomu nedám. Až teď. On co škorpion PP mod je taková nejlepší zbraň. Kufřík. Nebo boxík, nebo jak se tomu říká, nevím už. Boxík. To je nejbůdovější zbraň. Hej, to si děláš srandu, ne? Já jsem šel rovnou šachtou. Jo, je nahoře na jejich spawnu. Jeden kill a vyhráli jsme. Takže ještě si vyhodím turent a... Magic. Hey, hi, bye. Bye. Ciao.